Já jsem si vybral jen pár základních příkladů, který mě zrovna napadly. Každopádně stačí se nad tím jenom trochu zamyslet a tady těchhle z těch věcí kolem nás najdete ještě spoustu. A často právě tam, kde bychom je třeba nečekali, kde jsou absolutně zbytečný a úplně nesmyslný. Často jsou to věci, které slouží ke stejnému účelu, stejně se používají a přesto nás mají nějakým způsobem rozdělit na muže a ženy. Jako třeba brusle.